Já vás všechny zdravím, jmenuji se Petra Gelbart. Na začátku pandemie jsem bydlela v New Yorku, kde jsem to ze začátku nebrala moc vážně. Myslela jsem si stejně jako hodně lidí teďka v České republice, že to, co se děje v jiných zemích, se prostě nám stát nemůže. A hlavně jsem si myslela, že jestli to dostanu já, tak to bude chřipečka. Dostala jsem koronavirus, nebyla to chřipečka, trvalo mi 3 měsíce, než jsem se z toho dostala, a to je takzvaný lehký průběh tohle. Ale o to, jak bylo mně, tolik nejde, o tom jsem už jako docela mluvila, ale jde o to, že opravdu, když se nakazí třeba moje máma, který je 69, nebo moje babička, který je 85, tak oni už těch rizikových faktorů na rozdíl ode mě mají hodně, a to znamená, že je ne úplně malá šance, že moje 4letý nejmenší dítě prostě a moje ostatní děti přijdou o bábu, přijdou pro bábu, přijdou o prabábu. Takže opravdu nafouknutý to není. Ty lidi tam u nás v té Americe opravdu umírali a vlastně dodnes umírají ve velkém. A není to o tom, že by si to někdo vymýšlel, není vlastní důvod, proč by si na všech těch vlastně místech na světě, kde ty lidi umírají, proč by si to všichni tady ty lidi měli nějak vymýšlet. K tomu nikdo nemá důvod, už hlavně ne doktoři. Teďka situace tady. Já se nikomu nedivím, že nevědí, čemu mají věřit v té České republice. Protože opravdu jednu věc říká většina doktorů, většina vědců, nemají z toho žádný zvlášť zisk nebo něco, proč by teda měli říkat, že to bude, že když křivka začíná takhle v létě a pomalu jde nahoru, že se stane takzvané exponenciála a prostě najednou pak ta křivka, když se nic nedělá, když ty lidi prostě nenosejí ty roušky, nemají ty rozestupy, tak prostě to takhle musí být. To vám řeknou skoro všichni ty věci, které se tím opravdu zabývají. Bohužel český média dávají prostor nějakému zubařovi, nějakému kardiologovi a prostě lidem, kteří k tomu vlastně nemají vůbec co mluvit, akorát se chtějí zviditelnit, možná z toho nějaký zisk mají. A ta většina těch lékařů a vědců vlastně ten prostor nedostala. Trošku ho teda dostávají až teď, když už jde opravdu do tuhýho. Takže je mi to líto, že médiím se vesměs nedá tady věřit, co se týče jakoby těch názorů těch odborníků. Co se týče těch čísel, tak ty čísla jsou prostě víceméně daný. Jo? A teďka to bude bohužel jasný na tom, kolik lidí vlastně skončí v nemocnicích a jak to je teďka s tím úmrtím. Co se týče Facebooku, tam zase, protože lidem chybějí ty informace, protože ty informace od vlády jsou naprosto chaotický, tak na Facebooku se objevuje strašně moc výmyslů. Když se zeptám kohokoliv z těch vědců, na který jsem napojená, který opravdu zase nemají z toho nic, žádný finanční zisk, ale prostě řeknou na rovinu, jak to je, tak řeknou, tohle, cokoliv je pro tom Facebooku, je prostě blbost. Někdo si to vymyslel, někdo z toho něco má nebo se nudí. Tak ty stejné historky třeba o tom, že spousta lidí jde na testy a přijde jim zpráva, že to je pozitivní, i když nebylo. Tohle samé skolovalo v Americe, na stejných místech, kde pak prostě byly tisíce a tisíce mrtvých. Takže bohužel jako nemůžeme věřit ani těm třeba jakoby rádoby osobním příběhům. Chci říct takhle, je určitě možný, že se vám nic nestane, že nikdo z vaší rodiny neumře, je spousta lehkých průběhů. Pak je ale další věc, to znamená, kdy se to zase otevře, kdy se otevřou školy, kdy lidi můžou zase pořádně vydělávat, a to ovlivníme opravdu jenom my, všichni lidi, tím, že prostě ty opatření budeme dodržovat. Když je dodržovat nebudeme, tak se to všechno akorát prodlouží. A k tomu lehkému průběhu, pokud se covidu nebojíte dobře, pokud chcete mít lehký průběh, jestli to teda bohužel chytíte ten koronavirus, tak je opravdu nejlepší tu roušku mít a dodržovat ty opatření. Protože tady jde o to, že když mám roušku a v nejlepším případě, když to má ještě ten druhý člověk, ty lidi kolem mě, tak i když třeba to dostanou, tak ta virová nálož je menší. To znamená, že mám menší šanci, že skončím v té nemocnici, mám menší šanci, že tu velkou virovou nálož zase pošlu dál a tak dále, tak dále. Takže opravdu ty roušky mají smysl, já vím, že jsou nepříjemný, ale není pravda, že by byly nějak škodlivý, to už je prostě vyvrácený. Vemte si většinu Asie, kde ty lidi nosí ty roušky už léta letoucí a někomu to nevadí, protože prostě jsou na to zvyklí. Takže přeju všem hodně zdraví
a hlavně to prostě tady musíme přečkat a chránit se co nejlíp, jak můžeme.